Naše zastaveníčko u členů Kralupského svazu chovatelů věnujeme tentokrát povídání o drůbeži. Slepice papaměti k venkovskému dvoru. Důkaz o tom podává nejedna lidová písnička. My však nebudeme o slepicích zpívat, ale budeme si povídat o hrabavé drůbeži s některými členy základní organizace Českého svazu chovatelů v Kralupech. Vedle velkých lic si mezi chovateli získali oblibu i slepičky malého vzrůstu, které dnes označujeme jako zakrslé a zdrobnilé. Dříve se jim souhrnně říkalo liliputky. Oblíbili si je zejména děti, které o ně i pečují a získávají tak mnohé dobré návyky. Naše první zastávka je v Kozinci u chovatele Romana Prchala. Ještě do nedávna jsem choval zakrslé různé tříbarevné. Měl jsem je přes 20 let. Bylo to pěkné okrasné plemeno, s kterým jsem dosáhl nejeden úspěch, ale potom jsem se rozhodl je zrušit vzhledem k tomu, že mám nevyhovující prostory, mám velice velký dvůr a rousy této drůbeže velice trpěly. Místo toho jsem si pořídil zakrslé indické bojovnice a v té době už jsem držel antverské vousáče. Uvolnění místa po rousných zakrslích jsem využil na různé barvy antverských vousáčů, které chovám nyní v barvě bílé, černé, křepelčí a mám i tady kohouta vytaženého z černobílých, takže se pokouším vyšlechtit černobílé. Pro zajímavost dodejme, že roční snůška těchto slepic bývá až 90 kusů vajec. A pánek se jmenují tyhle tlusté slepice. Tyto slepice jsou nikoli tlusté, ale mohutné. A mohutnost a robustnost je vlastně přednost neboli plemenný znak tohoto plemene. Vzhledem k omezeným možnostem a prostoru se si pořídil zakrslé bojovnice, nikoli velké. Tady už vidíme letošní bojovnice modrého zbarvení, které jsou vylíhnuty pod kvočnami a jistě budou od zimních výstav. Líhnete kuřata vždy pod kvočnou? Nelíhnu vždy pod kvočnou, záleží jak slepice kvokají, ale jelikož pod kvočnou se vyjde maximálně 9-10 vajec, což by jim pro moji potřebu několika kmenů nebylo dostačující, tak jsem si před 2 roky zakoupil líhací výroby. Předtím jsem měl líheň Mono 90, kterou jsem si půjčoval od souseda, bylo to problematické půjčování a tak radši jsem si pořídil svoji a jsem s ní velice spokojen. Dneska zrovna se líhnou kuřata, už je to zbytek. Kuřata po vylíhnutí vyžadují teplotu 30 až 32 stupňů Celsia, kterou týdně snižujeme o 2 stupně Celsia. V 6 týdnech stáří jim stačí 18 stupňů. Při nízkých teplotách kuřata prochladnou, při vyšších zase schoulostivějí a vždy je to na úkor jejich zdárného růstu a vývoje. Nejvhodnějším krmením je směs pro kuřata, která jim poskytuje plnohodnotnou výživu. Následně je možno použít i krupky a vařenou rýži. V prvních 2 dnech krmíme v suchém stavu třeba mohanku nebo krupky. Později míchanici mírně ovlhčujeme sladkým mlékem, tvarohem, nadrobno rozsekaným vejcem, abychom kuřatům dodali nezbytné bílkoviny živočišného původu. Nezbytným doplňkem krmné dávky kuřat je i zelená píce, jemně nařezaná, jako jsou mladé kopřivy, tráva, jetel, nastrouhaná mrkev a podobně. Krmivo musí být stále čerstvé. K napájení dáváme čerstvou odraženou vodu. Ve stáří 1 týdne můžeme kuřatům podat jako nápoj kyselé mléko, jež zdrojem živočišných bílkovin a má i kokcidiostatické účinky. Nezbytné je i podání říčního písku pro snadné trávení. Důležitá je čistota podestýlky. Pro první dny jsou vhodné pouze noviny, které každý den měníme. Později dáváme suché hobliny a krátce řezanou slámu. Naše druhé zastavení je u kralupského chovatele drůbeže, pana Jiřího Vetengla. Pane Vetengle, řekl byste nám něco o ustájení vašich slepiček? Já chovám zakrslou drůbež, protože mám více druhů této drůbeže, mám postavené voliéry a v každé voliérce mám kurník. Voliéry mám asi 5 metrů čtverečních, což vystačí pro kohoutka,
a 3 až 5 k slepí kurníček je dřevěný. Mám ho vyvýšen, aby mohli i pod kurníčkem v té voliérce slepičky bobíhat. A jak velké jsou kurníky? Kurník mám 2 metry čtvereční, což postačí na slepičky, tak 5 slepiček a 1 koutka, 6 kusů zvířat. Pane vetr, mám říct ještě něco o vybavení voliér? Vybavení voliér musí být, protože slepičky jsou ve voliérách, nemůžou si nikde nahrabat, musím jim předložit všechny živiny a všechny potřebné minerály k jejich životu, takže jim musím dávat zelenou píci, nařezanou kopřivy, jetel a popřípadě v zimě musím dávat tyto věci sušený. Dále musím dávat čerstvou vodu a zrniny. Jaké zrniny? Krmíme pšenicí, namočený ječmen, v zimě přidávám kukuřici pro výrobu tuků a ráno krmím míchanici, to jsou třeba brambory nastrouhaný, omíchaný šrotem, přidávám do toho minerály, konvit, plastin, večer krmím potom jadrnými krmivy, to jsou pšenice, ječmen. Velikost kurníku se řídí počtem chovaných slepic. Počítáme 3 až 4 za 1 metr čtvereční plochy kurníku. To je přiměřená plocha bez hrabaniště. Pokud máme možnost, je vhodné okna kurníku směřovat k jižní straně. Tady vidíme kohouta holanďanek černých. Chovají se ale i v dalších barevných rázech jako černobílé, bílé, modré, žíhané a stříbrné, vždy s bílým chocholem. Nyní se šlechtí v zahraničí už i holanďanky bílé s černým chocholem a stvolovým závěsem s černou kresbou. Holanďanky se chovají také ve velké formě. Zemí původu je Nizozemí, i když německým chovatelům nemůžeme upřít zásluhy na jejich prošlechtění. Pan Jaroslav Jantač z Úžic přivezl na ukázku velké plemeno slepic. Pane Jantači, o jaké slepice se jedná? Jedná se o homšírky, které spolu těžkých plemen patří k nejrozšířenějším. Vyznačují se živým temperamentem, pěkná je i zbarvení. Jakou mají snůšku vajec? Tato je mimořádná, snášejí až přes 200 vajec do 60 gramů. Výborná je i masilo. Prostě řečeno, ky nanesou pořádnou hromadu vajec a potom ještě dají pořádnou porci chutného masa a polévky. Ano, i tak se to dá říci. Nesou vajíčka i v zimě? Ano, nesou vajíčka, musí mít zateplený kurník. Je mezi zdrobnělými plemeny také nějaká výborná nosnice? Samozřejmě, já jsem dlouhá léta pěstoval vlsunku, říká se jí korotví, výborná slepice, mají dobrou snášku až od jedný 150 vajíček, můžou mít menší dvorek, míň jako zobají, že je menší spotřeba a nemusí mít ani vysoké oplocení, že nepřelétají. Jakých chovatelských úspěchů si nejvíce ceníte? Nejvíce si cením, když slepičky snášejí dobrá vajíčka, což postačí pro domácí spotřebu. A dále mám radost tohoto pohár, který jsem získal na kroupské výstavě, který mi osobně předává starosta města Kroup nad Vltavou. Dalším plemenem jsou antwerpští vousáči. Pane Wettengle, co byste nám o nich řekl? Antwerpský vousáč je malé zavalité postavy se silně vyvinutým vousem a krčním závěsem. U kohouta je výrazný sedlový závěs a svislé držení křídel. Původem je z Belgie Antwerp. Váha kohouta je 60 deka, u slepičky 50 deka. Snáška slepiček je malá, 70, u některých i 90 vajec ročně, 25 gramů a vajíčka jsou bílé, u černých vousáčů jsou žluté smetanové barvy. Antwerpský vousáč je v barvě křepelčí, černé, černobílé, žluté, modré a bílé. Hřeben mají růžicový, jedná se o slepičky velmi temperamentní. Pane Wettengle, děkujeme vám za předvedení slepic a poraďte nám na závěr, jak nejlépe začít s chovem drůbeže.
Začátečník chovatel učiní nejlépe, koupili si základní kmen kuřic na výstavě anebo od dobrého chovatele a k tomu si přikoupí ještě kohouta z cizí krve. Zveme zájemce o chovatelství do naší organizace, kde jim poskytneme nejen radu, ale i pomoc v chovatelství. Děkujeme za rozhovor.